O posledním letním víkendu proběhl v Běšinech již 32. celostátní sraz vozů Škoda. Celkem přijelo 200 aut. Program začínal už v pátek, kdy pro závodící posádky byly připraveny technické přejímky a seznamovací jízdy a večer proběhlo autokino. Sobotní dopoledne bylo tradičně plné soutěží. Vybírali jsme nejhezčí vozy srazu, vozy s nejhlasitějším výfukem, s nejhlasitější aparaturou a taky probíhal škodovácký biatlon. Na srazu jsme představili nový násilný kalendář na rok 2018 vozy Škoda a dívkami Škoda týmu a máme tam i takovou perličku, fotila pro nás i Olga Lounová. Tady, tak to musíš ukázat takhle, hele na kameru, usměj se, tadyhle na kameru. Kláře vždycky říkali, že je celá tatínek a ona vždycky byla hrozně naštvaná, že mi je podobná, ne? No a my jsme nafotili kalendáře a jim říkám, vidíš, jsi podobná tatínkovi a dotáhla se to na kalendář s Olgou Lounovou. Kdybys byla podobná mamince, ona šla... Ukažeš nám tu fotku. Tada! Julčo, dělo ti to nějaký problém? Ani ne. Holky jdou na to, holky se jdou podepisovat. Pojďte, přistupujte a holčiny budou rozdávat hubičky. Startujeme tady 11.49 na konec, první předjezdec startuje tamhle ten zelený stolek, už tam jsou připravený hodiny časovka.
Takže Píst říkal, že na korábu prší, takže to všichni uvidíme. Víte, ten, kdo ten koráb jezdil, že každá ta zátočina v klouže je úplně jináč. Takže bacha na to. Jakmile se nám koráb zasekne v prvním průjezdu, bude se to muset rušit, nesvezem se nikdo. Ve 12 hodin jsme odstartovali závod o pohár Škoda týmů. První rychlostní zkouška, která provozy byla připravena, byla v Janovicích v kasárnách. Tam vlastně byl takový rychlý slalom. Z pravý strany budete sud, začnete rozpičku psát a tím samým výjezdem zase vyjedete. A pak... Další rychlostní zkouška byl koráb, který se samozřejmě jezdil do kopce. Kde máš turbo? No, je tam turbo, akorát, že do něj nejde ten správný vítr. Nejatraktivnější rychlostní zkouškou určitě byl 12-kilometrový okruh u Křenic. Jinak mezi posádkami bylo možno vidět kromě škodovek i další vozy, byla vypsaná kategorie Youngtimer, takže na trati se objevily i třeba Subaru, BMW a další vozy. We'll be right back.
28 kilometrech rychlostních zkoušek a zhruba 120 kilometrech přejezdů se nám všechny posádky vrátily zpátky do kempu v pořádku. Nejlépe se vedlo Honzovi Frejovi s vozem Škoda 130 LR, který vyhrál absolutně. V sobotu večer jsme všechny vítěze ocenili poháry, no a v neděli se nám všichni zase rozjeli zpátky domů a už teď se těší na Rally Ples, kde proběhne vyhodnocení poháru Škoda týmu ročník 2017. A to bude 10. února příští rok.